Co od toho domu chcete? Jednoduchost, čistotu, světlo. Nechtěl jste nám náhodou něco ukázat, Herr von Abt? Chudinka lízl na dočkavost, jí brzy omdlí. Takže pohled z ulice, jednopodlažní budova. Nízká, nenápadná, s místem ke stolování, k povídání, k rozjímání. Oddělené a přesto propojené. Přitahuje nás budoucnost, ale toužíme po minulosti, po jeskyni, temnotě. Jste připravena žít ve světle? Slyšel jsi, co říkala? Usilujeme o čistotu, o průzračnost, osvobození od kompromisu. Ale umíme tyhle ideály uplatnit v rodině? Nechceš to zjistit? Miluju tě i tvoje překrásné děti. Kdy odjíždíte, takhle tu teď žijeme. Jsem jeho kurva. Hrozně jsme se odcizili. Jen hrajeme svoje role. Přesto mě tu a tam požádá, abych s ním strávila noc. A já myslím na tebe. Přestala mi psát. Snažíte se být vtipná? Kdo ví, co bude, soudružko? Ani já. Ani vy. Dala mi pro vás dopis. Trvala na tom, že vám ho musím osobně předat. Když zůstanu, necháš si mě? Pojďte, pojďte. Za chvilku to bude.